Dneska si řekneme, proč je dobré zákazníkovi občas oponovat nebo mu říct, že něco dělá špatně. Podíváme se na to, jaký jsou rozdíly mezi diářema, jestli elektronický, papírový, jaký jsou výhody a prozradím vám, jak funguji já. A v neposlední řadě se podíváme na to, jestli podnikatel může být i dobrým obchodníkem. Jdeme na to. Ahoj, vítám vás u 67. dílu Já nic nechci. I tentokrát začneme krátkou úvahou, kterou jsem si připravil. Já si myslím, že ten obchod a ten prodej a ty diskuze, které vedeme s těma zákazníkama, mají nějaký vývoj, nějak se vyvíjejí samozřejmě v tom, jak ten trh vlastně se mění, nebo jak se lidé vyvíjejí. A na začátku podle mě bylo něco jako běž a ukaž to. Jo, to znamená za ten obchodní cestující v podstatě hlavně to někam jako dodej a ukaž to co největším počtu zákazníků. Pak se to stalo něco jako hlavně to propaguj, dobře to odprezentuj, to znamená tam už byly nějaké techniky, jo, typu AIDA a tak podobně, takže nějak jako zbuď nějakou chuť to koupit. Pak byla nějaká část, kdy se řeklo, asi bylo dobré zjistit nějaké potřeby toho zákazníka na základě nich to vlastně prodávat, té správné cílové skupině. To už bylo lepší, jo, to znamená zjišťuju potřeby a prezentuju řešení. Teď jsme možná někde tak v období konzultativního způsobu prodeje, consultative selling, to znamená společně se bavíme a tak, jak se bavíme, tak já ti dávám nějaký nový nápady, to, jak můžeš něco třeba i řešit jako zákazníku, hodně nekonfliktním způsobem, spíš takový jako konzultant, jako poradce toho zákazníka a je to taková volná diskuze a během tý zákazník zjišťuje, že by něco měl řešit a kupuje to řešení nebo produkt. A podle mě se čím dál tím víc ukazuje, že bude nastupovat nějaká nová fáze, možná, že už tady je, to nedokážu posoudit. A ta fáze je něco ve smyslu, neboj se diskutovat o tom, jak ten zákazník něco dělá. Neboj se otevřít diskuzi, která třeba tomu zákazníkovi může být nepříjemná a klidně mu řekni, že si myslíš, že to, co dělá, nedává smysl. Neboj se zákazníkovi říct, ukázat mu nějaký nový pohledy na věc, protože díky tomu víc se můžete pobabrat vlastně, nebo konzultovat ty potřeby toho zákazníka. Abych to shrnul, měli bychom tak trošičku jako být tomu zákazníkovi nejenom taková ta kývací opička, která řekne jasně, jasně, já vám všechno jako rozumím a bylo by dobrý, kdybyste možná ještě tohle vyřešil, ale prostě na rovinu říct, pojďte se, pane Nováku, já si myslím, že to, co mi říkáte, já tomu rozumím, ale ve výsledku to nekoresponduje s tím vaším cílem, o kterém hovoříte, nebo o kterém jste říkal, že ho chcete dosáhnout, protože ta cesta k tomu přece nemůže vést přes tyhle ty překážky, vy musíte nějak vyřešit. Jak to budete dělat? Pojďme se jo, nebát se tomu zákazníkovi říct, že možná něco dělá blbě. To jsem tím chtěl říct. Pojďme k první otázce. Ahoj Honzo, očividně jsi členem rodiny Apple a moderních technologií. Ale i tak se chci zeptat, jaký organizátor tvého času, diář, používáš? Elektronický či papírový? Mohl bys uvést svůj pohled na jednotlivé typy diářů? Díky moc a hodně úspěchu, Lukáš. Ahoj Lukáši. Perfektní otázka do dnešní doby. Když bych to rozdělil do nějakých základních kategorií, tak podle mě je nějaká kategorie lidé fungující bez diáře nebo kalendáře a lidé fungující s diářem nebo kalendářem. Tak tady uděláme první vymezení. Lidi, kteří fungují jako bez diáře, to je za mě jako absolutní nesmysl, protože lidi, kteří fungují bez diáře, podle mě dost často reagují, pouze reagují na okolnosti, které jim přihrálo to okolí. Ty okolnosti. A na to oni reagují. Když to lidé, kteří fungují s diářem, tak plánují a v tu chvíli se snaží ten svůj čas využít pro něco, kdy budou kreativní, když si řeknou, v tomhle čase já něco vytvořím. Tím pádem nebudu reagovat na něco, co přijde a náhoda, ale já něco chci tvořit na tomhle světě. Takže to je podle mě zásadní věc vůbec, proč používat diář a organizovat. Pro mě zásadní změna v historii. A pak bych to rozdělil na diář papírový a diář elektronický. Chvilku bych se chtěl pozdržet u diáře papírového, protože bych ho tu nechtěl úplně hodit do koše. On má své výhody. Já bych řekl, že vždycky tak nastane za rok párkrát nějaká chvíle, kdy vidím nějaký diář papírový a říkám si, tyjo, to je krásný. Ten bych si koupil, ten je fakt dobrý, takový pěkný a hezky udělaný a prostě vypadá dobře třeba i kožený desky třeba, jo, nebo cokoliv. Něco je prostě hezký ten diář, líbí se mi. Takže jsou to designové věci, takový někdy až jako skoro šperk bych řekl, pro někoho, kdo chce organizovat čas. Takže tam může být nějaký emocionální dopad při tom, když s tím diářem vlastně pracuješ. Jo, že si říkáš, rád si to naplánuju, jsi možná produktivnější.
trochu odbočím. Já když si koupím nějaký nový zařízení typu Maca, iPad a nový iPhone, cokoliv, tak v tu chvíli jsem najednou vždycky produktivnější nějakou dobu, protože se mi na tom dobře pracuje, tak rád na tom pracuji, vlastně neuhybám, neprokrastinuju a pracuju na tom. A stejně tak to může být u toho diáře. Takže to je třeba dobrý u toho papírového. Další věc, která u toho papírového může být výhodou, zároveň nevýhodou, je to, že nemůžeš přesouvat určitý aktivity. Takže pokud něco napíšeš do papírového diáře, tak prostě to tam je, už tím nemůžeš šoupat, tak bys to asi měl udělat. Na druhou stranu, pokud to neuděláš, tak to potom přesunout na nějakou další část toho diáře nebo někam je složitější a možná to tam vyhnije, jo? Takže to může být jako nějaký mínus. Takže to jsou takový základní pozitiva, proč papírový diář. Já nepoužívám papírový diář. Přestal jsem ho používat, už je to několik let zpátky, a používám elektronický. Proč elektronický? Tím nechci říct, že se nenajde člověk, který řekne, hele, já mám radši elektronický diář. Já mám radši papírový diář, ne elektronický. V pohodě, každý prostě funguje méně. Ale pro mě ty elektronické přinesly spoustu změn, které já můžu do toho života aplikovat. Poznačil jsem si tu pár tipů. Řekl bych za zásadní věc u té elektronické verze, mimochodem i ta může být trochu sexy, pokud používáte nějaký jako aplikaci a zařízení, na kterým se vám dobře organizuje čas, tak v tu chvíli to pro vás může být stejně návykový jako ten papír, nebo aspoň částečně. A zásadní věc u toho elektronického diáře je pro mě, že můžu s těma aktivitama hejbat, můžu na ně lidé nebo nějaký další lidi zvát, můžu kolaborovat na těch aktivitách, můžu udělat z toho opakovanou událost, to znamená, neustále se mi v tom diáři ta aktivita vlastně opakuje, což je pro mě důležitý, když tam mám, já mám hodně opakovaných aktivit a do toho papírového nevím, jak bych to neustále přepisoval jako blázen. A můžu to sdílet a můžu to napojit na další aplikace, s kterýma vlastně ten diář třeba funguje. Jo, to je další věc. Můžu měnit pohledy v tom zobrazení. Takže ta elektronická verze, připomínání, alerty, různý notifikace, samozřejmě to je všechno super, je jako dobrá. Jak vlastně funguju? Já jsem si tady poznačil pár věcí, které by tě mohly zajímat. Používám elektronický diář, používám Exchange, konkrétně třeba Office 365 a ve firmě používám ještě Exchange, ale to není důležitý, takže Microsoftí platformu na diář. Především je to ze zvyku a z nějaký kompatibility, ale ve výsledku si myslím, že dneska už je tak trochu jedno, jakou tu platformu si vybereš. Mám tam narozeniny, svátky, to je všechno opakovaná událost, na kterou nemůžu na všechny myslet a právě proto je dobrý je mít třeba v té elektronické podobě, protože pokud tě máš v elektronické podobě, tak ti to automaticky připomene každý rok, zase ti to vyskočí a můžeš někomu popřát nebo někomu zavolat, nezapomeneš na někoho, to se prostě může stát, to je prostě běžná věc, běžná praxe. Další věc, kterou používám u elektronického diáře, je zobrazování týdenní, především týdenní. Týdenní zobrazení je pro mě nejzásadnější, vidím tam věci, které se děly, které se budou dít, takže prostě týden je pro mě klíčový. Občas to přepínám na jednodenní zobrazení, stejně tak jako na mobilu, jo? Když ty prostě na mobilu se budeš dívat na diář, tak většinou se budeš dívat na to jednodenní zobrazení, protože to týdenní není tak úplně komfortní na těch displejích těch telefonů. Notifikuje mě to. Jestliže mám nějakou schůzku někde, tak si tam opravdu dávám konkrétní místo, kde to je, podle mapy. Dneska konkrétně ty eplácký kalendáře to dokážou, myslím si, že asi na každý platformě by to mělo už nějak fungovat. To znamená, zadáš tam nějaký místo, kam chceš jet, nebo adresu přesnou a ono se to spojí s mapama a těsně předtím, než máš vyrazit podle dopravy, tě to notifikuje a řekne, hele, bacha, doprava, už bys, neměl bys si zapomenout na tu schůzku a měl bys vyrazit. Tím jsem omezil takovýto klasický notifikování před schůzkou 15 minut nebo půl hodiny předtím, než to začne, tak ti to začne něco cvrdlikat. 15 minut před schůzkou může být už pozdě, takže mám notifikace na to, vyraž, hele, bacha, doprava. Funguje to velice dobře, pokud to používáte, doporučuji. Pokud mi přijde nějaká aktivita, kterou nemůžu hned naplánovat do diáře, že ji mám někdy udělat, já nevím, přijde mi e-mail, nemůžu ho naplánovat, někdo mi něco řekne, napadne mě něco a nemá to termín, to se stává, tak v tu chvíli si to dávám do takzvaného to-do, což je jednoduchý seznam aktivit, který prostě nemají termín a jednou za čas se k ním vrátím a z těch to-do udělám věci, nebo udělám jasný termíny, kdy tu jednotlivou věc vemu, hodím ji do diáře a kdy ji vlastně udělám. A to je pro mě klíčový.
až v tu chvíli, kdy to vlastně mám udělat. Do té doby je to jenom seznamu nějakým to-do. Jaký používám to-do? Doporučuju třeba Wunderlist, je podle mě jako nejjednodušší způsob, jak si vést nějaký to-do nebo Todoist a tak podobně. Těch aplikací je dneska spousta. Klasický poznámky to umějí v appláckém zařízení. Ale já používám OneNote. Používám ho hlavně z toho důvodu, že potřebuji různě formátovat ty texty, vkládat tam nějaký přílohy a tak dále. Já totiž potom s těma poznámkama pracuji jako přípravy na porady, přípravy na jednání a mám tam spoustu věcí, takže OneNote je pro mě jeden z těch nejzásadnějších softwarů, který používám, organizuji v tom úplně všechno, nebo organizuji, zaznamenávám a pak z toho sosám data skoro ve všech těch aktivitách, které dělám. Takže i to-do mám svůj vlastní seznam to-do, který si přidávám do OneNote. Případně mě napadne nějaká myšlenka, kterou bych měl u někoho na meetingu probrat, tak si odemřu OneNote, hned u toho člověka si to přidám do přípravy a řeknu, jo, příště to proberem. A pokud budeš používat něco jako to-do, tak je dobrý taky do toho diáře si dát čas, kdy vlastně to to-do budeš zpracovávat. Protože pokud v diáři nebudeš mít čas, hele, něco musíš udělat, tak je velká šance, že se to nestane. To znamená, doporučuji si potom v diáři vymezit každý den nějaký čas, kdy se podíváš do toho to-do a buď ty věci vyškrtáš, což se taky stane, což je taky dobrý někdy udělat, anebo něco vemeš a naplánuješ a dáš tomu termín. Jo, že to vlastně rozplánuješ do nějakých dílčích kroků. Že hodně aktivit opakovaných, to jsem říkal. To, že budete mít hodně opakovaných aktivit v diáři, mimochodem taky ukazuje, že jste schopný pracovat s aktivitama, které jsou tvořivý. Jo, že se vám neplní jenom takovej ten, možná znáte rozdělení doktora Kovyho, jsou to kritické úkoly, kreativní, ty, co se dělat nemusí, ale baví vás a ty, co můžete zdelegovat, tak ty kreativní, já je nazývám teda kreativní, to jsou úkoly, které když vlastně budete dělat v nějakém dlouhodobém měřítku opakovaně, tak je velká šance, že vám nic do té kritické nespadne, protože to je takový antivir proti těm vlastně kritickým úkolům. Takže čím víc opakovaných úkolů v diáři, tím větší šance, že se vám nebude plnit najednou ad hoc nějakýma kritickýma úkolama, ale že tvoříte, že máte čas hlavně tvořit. No a potom e-maily, tam je to jasný, ty vyřizuju většinou přes den, jsem schopen vyřízit přes telefon v různých pauzách, spoustu těch e-mailů takhle dneska člověk už vyřídí, na to používám Spark, už jsem o té aplikaci mluvil v jiném díle, doporučuji se na to mrknout, ta aplikace je podle mě jako nejlepší zatím pro mě na vyřizování e-mailu, nejenom na telefonu, ale i na Macu. Takže na závěr jedno takový moudro, který rád říkám, protože podle mě já se řídím a funguje to dobře. Mým šéfem, tvým šéfem, je nebo měl být tvůj diář. Jo, když se někoho zeptám, kde je tvůj šéf, všichni, já, jo, vy si dáte volno, jo, takhle to by prostě nemůže. Je lepší říct, mým šéfem je můj diář. To znamená, pokud já mám v diáři něco, co mám udělat, jdu a udělám to. Protože zřejmě, když jsem to tam naplánoval, to dávalo smysl. Pojďme na další otázku. Ahoj, zajímalo by mě, zda může být podnikatel zároveň obchodníkem. Já podnikám v oblasti podlah, to znamená nabízím lidem své služby nebo jim nabízím konkrétní produkt. Koukám se stále na tvé videa, mám i tvoji knížku. Držím se tvého pravidla být dobrým obchodníkem. Nestažím se lidem vnutit nebo nějak prodávat moji podlahu, ale najít řešení, které jim i mně bude vyhovovat. S pozdravem Oliver. Ahoj Olivere. Jestli podnikatel může být dobrým obchodníkem? Já si myslím, že podnikatel musí být dobrým obchodníkem, přestože se o podnikateli mluví jako člověku, který dal dohromady partu lidí, která vlastně nějakým trustem začala něco produkovat, on tvoří pouze strategie, tak i tak musí být schopen prodat tu vizi, ty propojení, ty nápady, sám sebe. Jo? Takže musí být dobrý obchodník a pokud podnikatel dokáže dokonce prodávat i svůj produkt a nebo řešení, který nabízí těm zákazníkům, no tak je to o to větší výhoda, protože bude schopen i tak trochu remcat do toho marketingu, což je dobře, pokud jako tomu rozumí a ví, jakým způsobem ty principy fungují. Ta otázka je podle mě opačná. Jo? Může být obchodník dobrým podnikatelem? A tady už si myslím, že to je o něco horší, protože spousta samozřejmě obchodníků si myslí, teď já teda umím prodávat, teď ještě budu ten podnikatel. A to není taková sranda, protože to je úplně jiný způsob myšlení. Takže já teďka nevím, jestli přesně se ptáme na to, že prodávat ti jde, nebo jestli jsi lepší podnikatel než obchodník, kde se vlastně cítíš. Jo? Ale důležitý je v rámci toho podnikání chtít přepnout vlastně tu svoji mysl. Z toho nemůžu všechno udělat sám, musíme to udělat společně a pak musí to dělat systém. A tady tohle vlastně přepnutí je důležitý, nezbytný pro to, aby se stal potom tím správným podnikatelem.
většinou to bude ten cíl, asi o kterém, proč si zakládal tu firmu, aby to byl nějaký systém. A v rámci toho prodeje to znamená třeba to, že pokud chceš prodávat dlouhodobě, měl bys mít nějaký prodejní tým nebo mít nějaký prodejní systém, online, cokoliv, který vlastně bude ty prodeje naplňovat. Obecně, jestliže máš firmu, tak potřebuješ mít produkt a neustále ho inovovat, nebo řešení, a pak mít prodejní kanál a neustále ho inovovat a využívat co největší počet kanálů, který vlastně dávají smysl v rámci cílových skupin. A to jsou dvě spojené nádoby, které ty jako majitel firmy musíš odřídit strategicky a tak podobně. A pokud se bavíme někam o tom v obchodě, tak by se měl začít vzdělávat především v tom vedení toho týmu, těch obchodníků, ale obecně různých lidí. Začít se vzdělávat ve strategii, začít se vzdělávat v managementu, v delegování, aby se potom jako nestalo, že budeš chtít všechno dělat za ty lidi, že to tvoje fungování je vlastně nejlepší. Jsem se tady ještě poznačil jednu věc. Ano, v první fázi by ses měl stanovit nějakou vizi, nebo misi, pak vizi, pak dílčí cíle, bojový plán, jak toho dosáhneš. Já vlastně nevím, proč vlastně podnikáš a co chceš přinést tomu světu. A to by si měl jasně stanovit. A od toho se bude odvíjet, jaký budeš podnikatel a zároveň, jaký budeš obchodník. To je vlastně ten základ, ten stavební kámen. No a na závěr teda jenom takový malý doporučení, takový tip. Pokud se budeš snažit chtít po lidech, aby dělali 100% toho, co ty si představuješ, což je hodně subjektivní, tak ti garantuju, že nakonec nebudeš podnikat, ale vytvoříš si firmu, který se sám zaměstnáš. Držím ti palce a ať se ti daří. Ještě než se rozloučíme dneska v závěru, tak bych vám rád doporučil rozhovor, který jsem měl teďka v poslední době pro podcast Proti proudu. Určitě jste mě už o podcastu Proti proudu slyšeli mluvit v nějakém videu, kdy jsem ho propagoval. Jsou to rozhovory s různými lidmi, dá se z toho nějaká inspirace vyčíst, takže je tam i rozhovor se mnou, takže pokud máte chuť si něco takového poslechnout o životě, o obchodu a o motivaci tam mluvíme a podobně, tak je to nějakou volnou formou tam převedený a Dan chytrýma otázkama ze mě něco ždímal. Takže pod videem najdete určitě odkaz a můžete se přihlásit k odběru tohohle podcastu. Doporučuji obecně se poslechnout i další rozhovory, jsou tam hodně zajímaví lidi. Mějte se krásně, jestli se vám videa líbí, odebírejte YouTube, sledujte mě na Instagramu, na Twitteru a na LinkedInu a nebo se někdy potkáme osobně na nějaký akci. Mějte se krásně, ať se vám daří. Ahoj.